Jsme na místě číslo 11 u kart týmu Dolní Podluží. Pánové jsou momentálně na průběžném prvním místě se čtyřmi rybami. Pánové, zeptám se, vylosovali jste si v podstatě top místo, znáte tady ten revír, nebo jste nevěděli, do čeho jdete při losu? V životě jsme tady nebyli. Nikdy jsme tady nebyli, přihlásili jsme se na kart maratonu, jako to děláme průběžně po několik let. Rybník neznáme, je to vlastně jezero. Jsme tady poprvé a top flag, jenom když jsme při příjezdu přijeli, tak se bavili o 5 místech, které jsou top flagy. Mm-hmm. Jedno je zrovna, co jsme si vylosovali. Takže to je asi tak. Takže když jsme vylosovali 11, tak všichni říkali, že máme to nejlepší. Jako. Mm-hmm. Říká se to. No. Zeptám se, před sebou máte nějaký zajímavý zlomy na dně, nebo chytáte třeba té hráze všechno? No, našli jsme jednu lavici zhruba asi 40 metrů, tady z 6 metrů do 4 metrů. Tam jsme si udělali první místo a další jsme si udělali u padlejch stromů u hráze. A bohužel na lavici nebyl ani záběr, akorát odsejna. A všechny ryby jsou od padlejch stromů. Takže a jenom v noci, protože přes den tady není rybu. Mm-hmm. Nevím. Asi tady nejsou přes den, chodí někam jinam. Odpočívají trávy. Odpočívají asi. Naproti na desítku. A koukal jsem teda, vy jste přesunuli i ten prut z té lavice nakonec k hrázi. Ten jsme hodili, všecko jsme dali už na hráz. Mm-hmm. Protože ta ryba se ukazuje pouze podle hráze. No. Tady jako vůbec na volné vodě není vidět. Krmili jste už od začátku třeba hodně, málo, atraktivní, no, méně atraktivní? Atraktivní krmení máme, rozkrmili jsme to jenom peletama. Na každý místo jsme dali zhruba 10 koule a 12 koule od sladký maso, jako každý asi, a zkoušeli jsme, kde co bude. Ale jedna ryba přišla na maso, jedna ryba přišla na sladký, takže panáček nebo na dno. Takže zkoušíme všechno možné, co se dá, ale je to prostě všechno o náhodě. No. Ryba prostě moc nespolupracuje. Dobrá, tak já vám budu držet palce, abyste případně v první pozici udrželi. A snad v noci ještě něco bude. Doufejme, že přidáte. Budu držet palce. Tak, já vám děkuji za spolupráci. Mějte se, ahoj pánové.